Namaste, já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Vítejte u siderického kompasu. A já jsem se teď před natáčením tohohle pořadu ladil o něco víc na sebe a cítil jsem jednu důležitou věc, že nechci v siderickém kompasu a působit jako ten, který ví všechno a jako ten, kdo má vždycky pravdu. A pak tady nechci působit jako ten, který má nějaký recept na štěstí. Protože ať chci nebo nechci, já se ve svém životě potýkám s věcmi, se kterými zápasím, kdy nejsem vždycky ten, který má nadhled a nejsem ten, který by vždycky zvolil správně. A přišlo mi to hodně důležitý se ladit na tuto energii, protože možná i vám to pomůže v tom se dívat trošičku jinak na výklady, se kterými se setkáváte na mém YouTube kanále. Ať už je to třeba právě siderický kompas, anebo je to výklad, který publikuju v průběhu týdne. Já beru karty jako prostředek k tomu, jak najít nějaký záchvěv pravdy. A řekněme, že mým přáním je, aby když člověk neví vůbec nic, co se v nadcházejících dnech bude dít, nebo ztratil nějaké směřování, aby to měl jako takovou pomůcku, která ho možná navede, možná chvilinku povede, ale nevnímám ty své věštby jako, řekněme, nějaké přelomové, převratné, necítím je jako dechberoucí a ani nechci, aby to takovou tóninu mělo. Samozřejmě, že se vždycky řídím svým vnitřním vedením a také tím, co mi chodí. Snažím se spojovat se svým vyšším já, snažím se získávat nějaký nadhled. To, co já jsem vlastně v průběhu uplynulého období tak jako dělal, tak bylo, že jsem následoval to, co karty říkají a mám v plánu to dělat v podstatě dál. Jenom jsem si všímal reakcí vás, co vy vlastně na to říkáte. Ať už ve formě dislajku, anebo ve formě nějakého komentáře. A buď tam převažuje nějaké nadšení z toho, jak to sedí, a nebo tam je třeba opačná reakce, kdy se vám něco nelíbí, ať už jak vykládám karty, nebo jaké karty vykládám, nebo cokoliv jiného. Tyhle ty reakce, zejména ty negativní, neberu jako nutně špatné, spíše vnímám jako, Rajneesh nemá ten návod na pravdu pro všechny a bylo by asi hloupé se domnívat, že ji mám. Ale abych pravdu řekl, tak dejme tomu ten poslední měsíc od toho 15. ledna, řekněme, do dneška, se v mém životě tak jakoby děly ty věci a tak se míchaly ty energie, že mě vedly k přesvědčení, přesvědčení možná silné slovo, k tomu trošičku vás jako vzít do toho mého úhlu pohledu, jo? Jak to vnímám, všechny ty věštby. Protože když potom člověk přistoupí vlastně k tomuto videu a klikne na něj, tak tam může mít přehnaná očekávání. Já nevím, jestli je dobře, když to očekávání člověk má nebo nemá. Ostatně sám sleduju některé věžce na YouTube, zejména zahraniční věžce, kteří jsou pro mě inspirací. A taky netrpělivě čekám, až publikují nějaká svoje videa, protože se třeba v jejich energii cítím dobře a nejde mi tak ani o to, co povědí,
spíš jako, že tam najdu něco, co mě inspiruje pro tu moji cestu. A i když to je nějaká jednotlivost, když to je nějaký střípeček, tak mě to potom pomáhá vlastně projít tím měsícem ve větší lehkosti. Já musím říct, že sám o sobě jsem tenhle ten měsíc cítil hodně energie jako u země, že mě to drželo hodně na zemi, až jsem jako si říkal, jestli se tam nedržím sám. Úplně jsem cítil takové jakoby odpojování od duchovního světa ve smyslu, že není důležité nebo není podstatné pro mě, teď nemluvím o vás, být v té energii 24 hodin denně. Sledoval jsem taky to, jak je pro mě hodně důležité, co žiju sám o sobě bez toho, co mi chodí. Jo, že super jsou všechny ty informace, ve kterých získáváme takové ty aha momenty, ale k čemu pak takové informace jsou, když pak ztratíme to vedení a nežijeme to, co už víme. A otázka je, jestli když dáme teď stranou to, co vyjeví karty, jste schopni žít to, co už víte a cítit se v tom dobře. A to cítit se v tom dobře je podstatné. Protože když se necítíme dobře v tom, co žijeme, tady a teď, když v tom nejsme, řekněme, uvolnění, když v tom není takové to, mám ten svůj život rád, mám rád to, jaké volby dělám a co dělám a jak to mám, když tam tohleto není, tak ten život je jako o něco ochuzený. A možná zmatený. A čím víc se spojím s tím, jak to mám já sám, tak tím líp pro mě. Přestávám se posuzovat, přestávám se hodnotit. Já jsem si tuhle v noci vytáhnul jednu kartu pro radost a překvapilo mě, jaká karta vypadla, protože vlastně vyjadřovala nějaké vnitřní zmatky, vyjadřovala nějaké stresy a rozebírání věcí dokola. No a já jako kartář také samozřejmě používám karty k tomu, abych si vyjasnil nějaké svoje záležitosti. Později je třeba nepřenášel do své práce, ale abych si je prostě nějakým způsobem očistil a tak. No a co teď s tím? Sedím tady a připravuji siderický kompas a cítím, že to není ono. Že ten siderický kompas jako kdyby měl snahu reprezentovat nějaké ideály. Ale k čemu jsou ideály? K čemu jsou ideály? Takže zkusím to teď znovu vrátit do toho základního. Jdu se podívat na to, co mi karty vlastně chtějí naznačit. A buď to přijmu tak, jak to ty karty říkají, nechám to se sebou pracovat, prodýchám si to. To, co mi přijde, že mi nepatří, dám stranou. No a nechám si jenom to, co mě nějakým způsobem inspiruje. Tudíž já se k té věžbě nestavím jako k tomu, co se má stát, a spíš jako k materiálu, se kterým mám pracovat. Dává vám to trošku smysl, když to říkám? Mě v podstatě něco chybí, jo, v těch siderických kompasech. A není to něco, co by mělo vyplynout z věžby, ale týká se to spíš vás, spíš vaši zpětné vazby. Toho, co vy cítíte jako důležité. Často říkám, že se ladím na to, co mi necháváte ve vesmírné schránce, a já jsem měl teď poslední dva měsíce dojem, že v té schránce nic není, že je vlastně prázdná. A já se ptám,
tak řeší něco moji odběratelé, nebo jsou spokojeni, nebo toho mají moc a nestíhají ty informace vnímat, naciťovat, co to je. A co ti, kteří na tohleto video kliknou náhodně? Protože ať chci nebo nechci, nějak to všechno pracuje a když zasedám k těmto videím, tak si říkám, no, jsou tam i informace vložené pro někoho, kdo není mým odběratelem. Četl jsem teď jednu krásnou zpětnou vazbu u Coffee Breaku, kde jedna z divaček popsala velmi přesně, co se jí dělo a cítil jsem, že to, co ta káva vyjevila, nebo ta věžba z kávy vyjevila, že vlastně seděla. A taková zpětná vazba byla pro mě hodně důležitá. Při té online práci já hodně cítím důležitost té zpětné vazby. Ne ve smyslu, jo, to sedí, ne, to nesedí, jako když člověk sebere odvahu a trošičku popíše tu svoji situaci. Samozřejmě vím, že to je těžké v tom online světě, jo, vyjádřit nějakou svoji skutečnost, dávám v šanc vlastně své soukromí, když dávám potom takovou zpětnou vazbu, ale abych pravdu řekl, tak si toho velmi cením, když někdo napíše takový komentář, kde se vlastně úplně celý obnaží a přijde mi, že je to vlastně úctyhodné. Takže děkuju všem, kteří takovou zpětnou vazbu mi dávají. Na co ještě narážím, a není to přímo spojené s výklady tady na YouTube kanálu, ale s osobními výklady, které dělám, videovýklady pro své klienty, tak, že někdy potřebujete něco dovysvětlit, něco potřebujete doťuknout. Že ne vždycky v těch videovýkladech je možné vést ten dialog, že se snažím vždycky vyjádřit podstatu těch věcí a jsou věci, které si můžeme nějakým způsobem přebrat, ale jsou věci, které třeba potřebujeme ujasnit nebo doťuknout. Tak tam mi chodilo vlastně něco změnit a tím, že jsem to nastolil jinak v těch videovýkladech, že tam mají možnost lidé taky napsat něco do komentáře, i když neveřejného v tomto případě, že mi dělá vlastně dobře se na to ještě jednou naladit, na ten výklad a něco doťuknout. Já to zmiňuji, protože by mohl vzniknout dojem, že jsem spolkl všechno moudrost světa, což není tak úplně pravda. A i jako kartář, i přesto, že vykládám už spoustu let, tak narážím na možnosti, které mám jako člověk. Takže asi tak, přátelé. Myslím si, že tohleto je něco, co mi leželo na srdci a o čem jsem sám ani do poslední chvíle nevěděl. Ještě mi hodně vystoupilo poslední měsíc téma pýchy a musím říct, že když jsem se na to ladil, na tu pýchu, tak mi chodilo, že to není taková ta pýcha, kterou si představujeme, že jsem namyšlený, dělám, že jsem tak v téhle z té pozici. Spíš jsem ji vnímal jako nějakou energii, která mě zaslepuje. A teď zase mluvím o sobě, jo? O té své zkušenosti, kdy cítím, že ta pýcha tam je, ale nevím kde a nevím, co vlastně přesně způsobuje. Jenom cítím její energii. Mě v tom hodně pomohla tenhle ten měsíc písnička Rozvíjí se poupátku. Já jsem ji zpíval na Instagramu, pokud mě sledujete, tak v Insta Stories jste to mohli vidět. A já jsem si uvědomil, že pohádka Pyšná princezna je v tomhle tom geniální. Že je geniální v tom, jaký recept dává na rozpuštění té pýchy. Kdy vlastně pozornost dáváme i něčemu jinému, než jsme my sami, v případě Pyšné princezny té květině.
Já když jsem byl v Indii před několika lety, tak česká písnička Rozvíjej se poupátko byla ta, kterou jsem si tam zpíval nejčastěji a vůbec jsem to neměl v plánu, ale stál jsem na ochozu Karma chrámu v Bodhgaji a úplně to tak ze mě samo plynulo a zpíval jsem si neustále dokola. A jak říkám, ten poslední měsíc jsem cítil, že je velmi jednoduché vlastně podlehnout tomu dojmu, zase mluvím o sobě v mém případě, tomu, že vím víc, než vím. Tak, takže to je ten můj proces, o kterém jsem vás chtěl zpravit. A cítím, že to bylo hodně důležité pro mě říct, protože by mohl vzniknout mylný dojem, že já jsem tady od toho, abych říkal pravdu. Já vám můžu říkat to, co vnímám, to, co cítím, co vnímám jako pravdu svého srdce, ale ještě to neznamená, že to je vaše pravda srdce, a že to je vaše skutečnost, že to je vaše budoucnost. Tak, a teď mi chodilo, já si tadyhle proto musím sáhnout, vzít sadu karet jak nahoře, tak dole a vytáhneme si jednu, která nám řekne, co je společné pro všechna znamení v tomto siderickém kompasu. Jestli bych já tomu pořadu neměla začít říkat jinak. Protože to zní vznešeně. Tak. Vydal. Vyšla nám tady karta, která se jmenuje Světelný most. Tak se podívejte se mnou. Princip nahoře je ochrana. Princip dole je rozpadání. Syntéza je celistvost a výsledkem je Světelný most. A já musím říct, že k celému tomu procesu mi tahle ta karta přijde velmi příhodná, že vlastně to, co jsem tady popisoval, nebo jsem se snažil popisovat, je nějaký proces rozpadání. Je to něco, co žiju. Jo, kdy se rozpadá nějaká moje představa, kdy se rozpadá nějaká moje jistota, které jsem se do té doby držel, nějaké moje vnitřní přesvědčení. Ochrana jako princip nahoře je, že mi je dávána ochrana bez ohledu na to, co se mi tady dole děje a jak se cítím a co, jak vnímám. A my máme někde nějakou, nebo my, já, mám někde nějakou navyklou představu v tom, že když se něco rozpadá, že je to špatně a že bych s tím měl něco udělat a že bych k tomu měl zaujmout nějaký postoj a že bych měl vymyslet nějaké řešení. A ta hlava mi vlastně jede na plné obrátky. A co hlava? Celý energetický systém. Jo? Hledá řešení. Je to jako když se skutečně někdo topí, jo? Že hledá, čeho se zachytit. Já mám docela utkvělou vzpomínku v sobě, jak jsem se topil, když jsem byl malý, velmi malý. Byl jsem s rodičema v Jugoslávii a propadl jsem kruhem v moři. A pamatuju si do dneška, jak jsem se vynořoval nad hladinu a jak jsem zaplouval pod hladinu a jak jsem viděl své rodiče, jak se pomalinku, subjektivně pomalinku zvedají z toho břehu a běží ke mně. A je to přesně tahle energie toho rozpadání, kdy se nemám čeho chytit a vidím někde v dáli nějakou pomoc, ale přibližuje se na můj vkus až trošičku moc pomalu. A když to přeneseme na ten náš praktický život, tak mi ta karta vlastně říká, ale ono je v pořádku, že se ty věci dějí tak, jak se dějí a že se ti ty věci rozpadají pod rukama. Teď nemůžeš dělat nic, než se vlastně pustit a pomyslně vplout pod tu hladinu. Jo, že to rozpadání tady je jako to, co mám žít, ne to, čemu se mám vyvarovat. Celistvost je jako syntéza. Tedy tím, že akceptuju tuto svoji hloubku, tuto svoji stránku, toto, co se rozpadá, když to akceptuji, že i to jsem já, tak vlastně
se začnu energeticky zpevňovat. Začnu se zpevňovat zevnitř, tudíž nebudu čekat na to, že přijde něco zvnějšku, co mě zachrání, co mě povzbudí, co mě dá jistotu. A světelný most, který vlastně vidíme na té kartě, se pak vlastně začne tvořit. A jak můžete vidět, ten světelný most je ve značné výšce. Takže my, když po tom světelném mostu jdeme vstříc duchovním bytostem, vedení, tak vlastně máme docela dost velkou hloubku pod sebe. A mně přijde, že pro mě samotného třeba ten proces toho, že teď nejsem v těch duchovních energiích, ale naopak, že procházím tím procesem toho rozpadání, je v to, že vlastně získávám důvěru sám sebe, abych, až půjdu po tom světelném mostě v těch duchovních energiích, aby se mi nezamotala hlava z té výšky, která je pode mnou. Ale abych cítil tu jistotu sám v sobě, nikoliv zvnějšku. Chodí mi říct, že vlastně teda ta karta světelný most nám říká, mně říká, že ano, můžu pracovat s duchovními energiemi, ale nejdřív musím získat důvěru sám v sebe, protože jinak bude duchovní svět jenom únikem, jenom toužebným přáním něco vylepšit, něco zachránit, sebe, druhé lidi. Už to cítíte? Jak to vlastně myslím? Jo. A teď, když si tuhletu kartu vezmeme, jakože je společná pro nás všechny, tak uvidíme, kde vlastně vy sami máte nějaký problém s tou důvěrou. Já nevím, co to je. To nám ostatně ukážou karty. Já to říkám vždycky, ale dneska cítím, že už to o něco víc chápete, jak to myslím. Že nechte k sobě promlouvat karty a zkuste je jednou teď nebrat tak, anebo pokaždé, pokud to půjde, že k těm kartám přistupuji, jako když už vím všechno dopředu. Já nikdy nevím dopředu o nic víc než vy sami, s tím, že se snažím vidět v těch kartách něco, co vás bude inspirovat, a tentokrát vám to může zachránit krk, až půjdete po tom světelném mostě. Tak se nechte se mnou teď překvapit, co vám karty vyjeví. Srdečně zdravím a vítám vás u vašeho výkladu. Já si tady budu ještě chvilinku míchat karty a mrkneme se na to, kde vy tady máte problém s důvěrou a co vám může zachránit krk, až půjdete po tom světelném mostě. Jaká zkušenost. Tak. Ne. Dobrý. Tak musím říct, že tak, jak jsem si rozkládal ty karty, tak mě
po dlouhé době přišlo, že to má určitou návaznost, jakože tam je nějaká lineárnost v tom výkladu. Že když se na to podíváme, tak v těch kartách je docela zřetelný příběh od toho, jak z naplněného vztahu a z velké zamilovanosti odchází tady někdo, aby se potkal se svým citovým dnem, s temnou nocí duše, z něž vyjde vlastně očištěný, moudřejší, s více lásky pro sebe a s tím, že si bude muset naplánovat svoji další cestu, aby na ní měl energii. Trošku mi připomíná teď ta karta jezerskou padesátku, kde si asi také musí závodníci rozložit svoje síly v průběhu toho závodu, aby dosáhli svého vytčeného cíle. Před startem asi, nebo před cílem budou muset do toho dát hodně. Takže je tady vidět zkrátka to, jak jste schopni odejít z něčeho, co je pro vás krásné, když vás tomu volá srdce. A i za cenu toho, že ztratíte pohodlí, komfort a přestože víte, že to nebude jednoduché, i přestože víte, že tam projdete tím, co není příjemné. Pořád mi tady dělá naději obrovskou to páže kalichů, které vnímám jako vaši čistotu. A ta velekněžka, to mi přijde jako taková velká, velká moudrost. Když se odpoutám od tohle z toho lineárního příběhu, tak je zajímavé toto spojení karet, které říká, že velkou ochranu, což je právě tato duha Merkaby, dává do vztahu někdo, kdo zemřel, a ten, kdo zemřel, je babička. Jo? Takže i požehnání ve vztahu, které můžeme cítit, může přicházet od mrtvých předků. Pak ještě mi chodí, že novým začátkem může být dítě, které vstoupí do vztahu, protože rozbije takovou zaběhnutou strukturu. Vlastně mi přijde, že to okoření. A láska ke svým stínům mě může pomoci v tom prohloubit svůj vztah sám k sobě. Tak to jsou takové zvláštní, teď takové útržky. No a co my si tady dovyložíme? Mě chodí tady k tomu esu kalichů. Máme tady obránce. Máme tady vládkyni a její nástroje, které má I když z určitého úhlu pohledu mi to připomíná ženu obklopenou nápadníky, tento může být z toho původního vztahu a tento může být jakási nová příležitost. Jenže když si vezmeme zase ten lineární příběh, tak my tady nevidíme žádnou návaznost v tomhletom. A tady mi u té karty chodí to, co často říkám ženám, které se zamilují do svého milého, do svého milence, který je má odvést ze vztahu, ale vlastně už tam s nimi nemá se trvat. Dá v tom životě. Vím, že tady je docela dost možné, že se žena dostává na rozcestí. Konec konců luna je jako odvrácená tvář ženy. Potkám se s ní, potkám se s tou svou temnou lunou. V momentě, kdy ztratím ty své jistoty ze špalíčků, meditace. No, skoro by se chtělo říct, nerozhoduj nic, nech si přijít své řešení v meditaci. Dál mi chodí vyložit karty na toto páže kalichů. Máme tady takového souputníka. Je tady práce a je tady cesta za prací. Skoro jako kdyby
tu žena mohla i opustit původní vztah s dítětem, o které se musí postarat, a vlastně už dopředu si tam počítá s pomocí někoho. A ty karty tady nedávají ten příslib. Psaní. Psaní by mohlo být jednou částí toho, co té osobě přináší penízky. A pak mi chodí tady na tu velekněžku doložit. Máme tady kartu péče. Takže skutečně tady je jako kdyby ta karta péče dávala té velekněžce ten rozměr toho, že už tu není. Staženo k té pětce mincí. Máme tady kartu bohatství, přičemž u velekněžky máme také minci. A máme tady kartu meditace. Jo, tady v rohu máme léčivou postavu, která si medituje. A tady máme postavu, která odpočívá na kameni a dívá se zpátky do minulosti. I mi tady chodí pod tou kartou nějaké příjemné dědictví pro někoho z vás. Ale není to samozřejmě pro všechny, jenom pro někoho z vás. Zahanbení. Zahanbení mi tam chodí jako uzdravující pro vás. I mi tam chodí zahanbení ve spojení s tím dědictvím nebo s penězi, které mohu získat touto událostí. Jako kdyby tam nebylo, že si to můžu dovolit přijmout. Což si myslím, že byste si měli zpracovat, jakože to byste si měli, jo? Abyste si tam nic neblokovali. Že se často říká, no oslík, ty se na ně jak supy, jo, jen co zemřel, tak. Tak mně přijde, že to tam je jako hodně a to je potřeba odčistit. Před tebou se otevírá scéna bojiště, tu a tam leží ještě živý a sténají bolestí. Všude kolem je spoustu krve a mrtvých, za co jsi bojoval. To je první karta, druhá. Jsi bolest, což nám rozšiřuje tu bolestivost celé té scény. A třetí. Všichni ti vidí do tváře, jen ty sám si do ní nevidíš. Což mně přijde, že je spojeno s tím zahanbením, jo? Že já si nemusím si do té tváře vidět, ale neznamená to, že musím souhlasit s tím, co tam ti druzí vidí. To, že jsi bolest, to mi chodí skutečně jenom jako takové rozšíření toho původního vhledu. Chodí mi jako spíš se podvolit tomu, co je, než bojovat. Skutečně se jenom podvolit. No, mrkneme ještě do karmických karet, co k tomu řeknu. Zábrana. Takže karmický úzel zábrana. A já vám mrknu do skript, co tam je. Podívám se, co mi přijde, že je důležitý. Já vám přečtu archetypální vhled. Jakoby tvá duše už cítila, jaký úkol máš v příští inkarnaci. Jakoby se už bála dopředu, ale to je právě to. Kdybys teď neměl strach a udělal krok dopředu, neutvářil bys na nevědomé úrovni novou smlouvu, tu, kterou si tvoříš před svým zrozením. To mi chodí, že je ve spojení s tímhle mimochodem. Zaděláváš si tak na těžký osud, na osud plný nemoci a bezmoci, na život v uvěznění, kde jediným tvým zdrojem útěchy jsou toxické látky, které ti někdo dodává. A ty máš možnost se nyní rozhodnout změnit svůj další život. Nejenom te, co teď žiješ. Jsi zkrátka krátkozraký. A jako doporučení tady je, přezkoumej své motivy, které tě vedou k poznání, ke vhledu toho, co právě řešíš. Strach
nedostatek odvahy pro změnu, kterou cítíš, slabá jistota, co by přinesl nový začátek? Poradím ti, obstát musíš jen před pravdou svého srdce, před svou duší. Ostatní je past. A já se teď jenom vrátím k té přímočarosti toho původního výkladu, že vlastně je to způsob, jak se postavit svému strachu, že tady jsme v určitém slova smyslu viděli odvahu. Odvahu jít za hlasem svého srdce. To je to, co vlastně se po vás chce a co vám dá i tu sílu. No a já tady ještě vytáhnu Anděle hvězdného Avalonu a podíváme se, jak se nám to tím doslepuje. Ganiel. Ganiel je hodně intenzivní avalonské léčení, které spočívá v čištění srdce. Já bych se nedivil, kdyby tady se skutečně čistilo i něco napříč generacemi. Může tady být i odpoutání skutečně někoho ze života. A zase ne ve všech případech. Může tady být i čištění nějakého posmrtného vztahu k někomu. A zároveň ten Ganiel ukazuje, že je tu skutečně hodně bolesti, kterou je třeba procítit a odevzdat. Očisti své srdce upřímným pláčem. Tvé srdce je otevřené a propojené s ostatními. Najdi cestu do svého nitra. Zotav se, uvolni se, odpočiň si. Je příhodná doba pro sebeléčení. Modrý Ganiel k tobě přichází, aby ti pomohl najít smysl vlastního života. Já se budu těšit příště. Držím vám palce a nechte své srdce otevřené, aby se mohlo vyčistit. Papa. Thank you.